mocný je tvůj majestát. Beránku Boží, já chválím tě, tvé jméno zývám za dar života. Beránku Boží, já česti znám, mé kroky veď. Milé sestry a bratři, milé děti, milí mladí lidé, chci vás pozdravit pozdravem, který použil apoštol Pavel, když psal druhý dopis do Korintu. Pochválen buď Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, Otec milosrdenství a veškeré útěchy. Když se podíváme ven, vidíme nádherné zelené rostliny a počasí, které prožíváme, tomu svědčí, protože je takové trvalé vlhko. A možná si vzpomínáte na ty roky 2018, kdy skoro 8 měsíců v kuse nepršelo, 2019, kdy ta příroda... Už to nebylo zelené, ale začalo to být takové hnědé, takové barevné. Viděl jsem některé stromy, které už v červnu opadávaly před 3 lety zpátky. A když jsem jednou jel cestou na Olomouc, tak jsem viděl tu alej, kde dokonce některé stromy usychaly v květnu. Díky Bohu za to, že máme krásnou zelenou přírodu a znovu chceme Pánu Bohu děkovat za to, že se chystá zárodek nové sklizně. Všimli jste si obilí, jak roste? Je to trochu zpožděné, možná některé roky už toho bylo daleko víc, ale díky Bohu za to, protože je to velká předzvěst toho, že bude zase hojnost a bude zase co jíst. Možná si vzpomínáte na tu sobotu, kdy jsme naposledy slavili Večeři Páně. Vzpomínáte si na ten den? Možná někdo znáte i datum? Bylo to 12. prosince 2020 a byli jsme tak trošku etapově zhromážděni, ale dneska máme tu přednost, že můžeme být všichni spolu dohromady. Večeře Páně vždycky příležitostí, abychom se
stotožnili s nějakým příběhem, s nějakým příkladem, s nějakou postavou, možná s nějakým znamením a možná také s nějakým podobenstvím. A já bych chtěl dnes spolu s vámi otevřít podobenství, které Pán Ježíš zaznamenává u Matouše v 13. kapitole. Matouš 13. kapitola. A to podobenství je zvláštní v tom, že jedna část toho podobenství zazní, pak zazní další jiná podobenství, menší, a Pán Ježíš se vrátí k tomu podobenství a potom ho vysvětluje. Takže budeme číst Matouš 13. kapitolu 24 až 30 a pak 36 až 43. Předložil jim také podobenství. S královstvím nebeským je to tak, jako když jeden člověk zasel dobré semeno na svém poli, ale když lidé spali, přišel jeho nepřítel, nasel do pšenice, plevel a odešel. A když vyrostlo stéblo a nasadilo na klas, tu se ukázal i plevel. Přišli sluhové toho hospodáře a řekli mu, pane, což pak si nezasel na svém poli dobré semeno? Kde se vzal plevel? On jim řekl, to udělal nepřítel. Sluhové mu řeknou, a máme jít a plevel vytrhat? Ale on jim odpoví, ne, protože při trhání plevele byste vrvali z kořenu i pšenici. Nechte, ať spolu roste obojí až do žně a včas žně řeknu žencům, seberte nejprve plevel, svažte ho do otýpek spálení, ale pšenici schromážděte do mé stodoly. A pak od verše 36. potom opustil zástupy a vešel do domu. Učedníci za ním přišli a řekli mu, vylož nám to podobenství o pleveli na poli. A on jim řekl, rozsevač, který rozsívá dobré semeno, je syn člověka. A pole, to je tento svět. Dobré semeno jsou synové království a plevel jsou synové toho zlého. Nepřítel, který je nasel, je ďábel. Ženě skonání věku a ženci jsou anděle. A tak, jako se tedy sbírá plevel a pálí ohněm, tak bude i při skonání věku. Syn člověka pošle své anděly, ti vyberou z jeho království každé pohoršení a každého, kdo se dopouští nepravosti. A hodí ho do ohnivé pece, a tam bude pláč a skřípění zubů. Tehdy spravedlivý zazáří jako slunce v království svého otce. Kdo má uši, ať slyší. Název toho podobenství možná v tom ekumenickém překladu není ani tak výstižný, protože se tady mluví o nějakém blíže nespecifikovaném plevelu. Králičtí to překládají jako koukol, ale možná ani toto slovo nebo význam toho slova není úplně přesný. O běžném pleveli Ježíš mluví i na jiných místech a často vypráví o bodláči a také o trní, ale tady je řeč o takové zvláštní bylině, která má v tom našem podobenství zvláštní význam. Ta rostlina má svůj botanický název, jako každá jiná rostlina, a jmenuje se Lolium temulentum. Tak teď mě botanici řekněte, jak se jmenuje ta rostlina českým názvem. Troufnete si? Petr je velký znalec latinských názvů rostlin. Vím, co to je.
Takže lolium temulentum, jílek má mivy. Jílek má mivy. V čem je jílek zvláštní? Zvláštně v tom, že se nedá moc od pšenice odlišit. Protože v určité fázi, když klíčí, když roste, tak je téměř k nerozeznání. Teprve potom, až pšenice nasazuje klas, teprve jílek mámivý, už v tom názvu je, že to je mámivý, tak se vybarví. Protože najednou zjistíme, že máme půl lánu pšenice a půl lánu jílku. Že už ta sklízeň nebude taková, jaká jsme si mysleli, že bude. Plevel se v tom příběhu objevil, když se začaly objevovat klasy. Jílek rostl vedle pšenice a nikdo nevěděl, jestli je to jedno nebo druhé. Četl jsem, že ve starověku bylo velice běžné, že když si lidé záviděli, sousedé si záviděli, tak jeden soused mohl druhému zasít to pole jílek mámivy. A tím udělal velkou pohromu, protože okamžitě snížil úrodu. A byly také jiné způsoby, jak si sousedé dělali na zlost. Někdy už obilí, které dozrávalo a bylo přes klizní, tak zapálili, že, a bylo totálně po úrodě. Co s plevelem? Co v situaci, když přijdeme na to, že už to není pšenice, ale je to plevel. Plevel, který musíme zničit, který musíme vyhodit. Nabízí se situace, že to budeme trhat. Ale protože kořeny dokážou pracovat v tom půdním systému, dokážou se proplétat, není moudré, aby někdo, až přijde na to, že je to jílek mámivý, aby ho vytrhával, protože by vytrhl, jak je řečeno i v tom podobenství, pšenici. Jediná možnost, jak se zbavit plevele, je počkat, nechat určitou dobu, neurychlovat některé věci, ale nechat, až obojí dozraje dožně. Podobenství otevírá takovou základní lidskou otázku zla, které prožíváme každý den na sobě, na svých blízkých. A ukazuje také, že projevy zla nejsou jenom ve světě, ale někdy i v církvi. Se zlem musíme počítat a musíme s ním počítat, že i to zlo může se projevovat i mezi Božím lidem. Žijeme ve světě, který není rájem, není to dokonalé prostředí, a kamkoliv se na zemi přestěhujeme, jestli budeme bydlet v Norsku, nebo na Novém Zélandu, nebo v Austrálii, nic nám to nepomůže, protože kamkoliv se na této zemi vystěhujeme, tam nás vždycky bude pronásledovat zlo, sobectví, nemoc, utrpení, bolest, hněv, umírání a také smrt. A my si dobře uvědomujeme, že ten náš svět je jenom k omezenému životu, že to není prostor, ve kterém v takovém stavu, jaké je nyní, můžeme prožít věčnost. Ale že naše země musí prožít očištění, musí prožít tu žeň. A Pán Bůh při té žni teprve něco udělá, oddělí to dobré od špatného, pšenici, kterou sklidí do stodoly, a plevel, který bude vytrhán, který bude
dán na hromadu a také zničen. V noci přišel nepřítel a zasel plevel. Nikdo ho neviděl, nikdo nemohl nic dokázat. Ale ta výzva je velice moudrá. Nechte růst oboje dohromady, protože když byste dělali teď ten řez, tu sklízeň, to čištění, tak byste vytrhali oboje a byla by obrovská škoda. Teprve na sklonku věku vyjdou andělé a oddělí dobré od zlého. Klásek po klásku, život po životě. Nechte obojí růst dožně. Možná se nám to může jevit jako určité slovo rezignace. Nic s tím nemůžeme udělat, tak to necháme růst dožně. Ale když přemýšlíme nad tím podobenstvím, tak je to jediné možné řešení, které Pán Bůh přináší, aby vyřešil zlo. Pán Ježíš lidem vysvětluje na tom podobenství určitý princip Božího království. Běžný plevel se dá poznat, ale právě tento plevel je hodně dlouho, když roste, nepoznatelný. A dokáže to své okolí mámit, trávit pomaličku a také mu odebírat živiny a všechno, co potřebuje k životu, ta dobrá kultura, to, co chceme vypěstovat a co chceme sklidit. Bratři a sestry, i v církvi je to tak, že zůstávají a spřežívají i ti dobří, ale i ti zlí. V církvi přežívají ti ryzí, ale i ti falešní, věrní i pošetilí. V církvi přežívají až do druhého příchodu Ježíše Krista učedníci a také Jidáš. V církvi to bude tak, že to bude církev a Ananiáš i Zafira. Jílek se dlouho podobá kultuře pšenici, ale ve skutečnosti něco předstírá, protože je jedovatý a není užitečný. Zlo není jenom mimo církev, ale může být také uvnitř. Setkáváme se s ním, reagujeme na něho, působí na nás a ubližuje nám. Jílek mámivý je plevel, který je velice nevyzpytatelný. Zkusme o tom přemýšlet. Když by přišel ďábel k nám a snažil se nás oslovit myšlenkou, abychom pondělí ráno v 8 hodin vyloupili banku, nebo abychom rozbili něčí manželství, nebo abychom porušovali sobotu, nebo abychom si s některými lidmi řešili věci vlastníma rukama, asi by u nás nepořídil. A asi bychom mu k tomu nedali svolení. Ale ďábel je ten, který pomaličku přichází, otravuje nás, bere nám elán k životu, odčerpává naše živiny, abychom pomalu slábli a abychom byli pomaličku dostáváni do situace, kdy budeme pomaličku odcházet a umírat. Jílek je pšenici velice dlouho podobný. Ale teprve, až nasadí na klas, pak je jasné, na čí straně je pravda. Buď mám, nebo ne. A tak je to s námi i věřícími lidmi. Protože i večeře Páně je situace pro naše ztotožnění. Kým jsem já v tomto podobenství? Protože i já se můžu podobat věřícímu člověku, protože i já se modlím a nikdo to o mě neví, kdo jsem. I já čtu Biblii, i já zpívám,
já chodím do shromáždění, já mluvím o Kristu, můžu i svědčit o Kristu, hodně toho vědět i mluvit, i znát texty nazpaměť, ale ovoce možná ukazuje něco jiného. Jaké je ovoce Ducha Svatého ve tvém životě? Je vidět? Roste? Jakou úrodu mám přinést? Jaká úroda má dozrat ve tvém životě? A kdybych to zhrnul do takových celků, tak je to úroda lásky, ovoce následování a také ovoce služby. Uvědomujeme si, že principy zla nevyřešíme. To řešení je na Hospodinu. Zlo s dobrem tady bude růst až do určité chvíle. A zlo s dobrem bude růst nejen ve světě, ale i v církvi. Ale živá víra od mrtvé se může začít v určitých fázích života poznávat. Buď je, nebo není. Dobré zrno má sílu od Pána Boha, aby rostlo i mezi jedovatým plevelem. A to je velice dobrá zpráva v tom podobenství. Ten plevel nikdy nezvítězí. A ta pšenice bude mít i navzdory tomu, že ten jílek ji otravuje, že jí bere prostor, možná jí bere světlo, živiny, dokáže tady žít a přežít. A ta pšenice přežije, aby dorostla k tomu, aby se mohla dostat do té boží sýpky. Dobré zrno má moc přinést užitek ve tvém životě. A jestliže jsi dobrým zrnem, dobrá zpráva je v tom, že to můžeme přežít. Můžeme přežít z boží milosti, protože Pán Bůh nám dává sílu, abychom všechny překážky, všechny nástrahy, které nám přináší ten zlý, abychom je překonali. Evangelium si najde cestu i přes překážky k lidem, kteří jsou dneska stísněni a kteří jsou v moci jílku mámivého. Dobrá úroda může vzejít ze tvého života. I když prožíváš těžkosti, i když ti spousta věcí v životě zaslání, spousta věcí v životě ti bere energii, živiny, ale můžeš obstát, můžeš vyrůst a Pán Bůh je toho garantem. A právě myslím si, že ten čas, který teď prožíváme z boží milosti znovu spolu, a Pán Bůh nám dal tu příležitost, protože možná to mohlo být úplně jinak. Možná, že to mohl být čas, kdy jsme se už nikdy nemuseli potkat ve sboru. Pán Bůh mohl některé věci urychlit. Právě ten čas, který prožíváme, je čas, abychom rostli jako pšenice do boží stodoly. Abychom se nechali Pánem Bohem proměnit. Abychom si dnes řekli, já nechci být jílkem mámivým, který vypadá velice podobně, který má i imitaci, možná i trošku chce zaimitovat klas. Ale já chci být pšeničným zrnem, které Pán Bůh jednou sklidí do boží stodoly. Protože úroda, která je zjevná a která se ukáže na konci v plné své síle, ta úroda, to ovoce, je vidět a začíná být vidět už dnes. A to ovoce, ta úroda, ta pšenice, která je vidět, ta je přetransformována skrze slovo apoštola Pavla do ovoce Ducha Svatého. Protože ovoce Ducha Svatého je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost,
dobrota, věrnost, tichost a sebeovládání. S kterou rostlinou dnes dopoledne se já identifikuji? Já se neptám na otázku, s kterou rostlinou se chci identifikovat. Protože myslím si, že 99% je to pro nás jasné. Ale která rostlina? Jílek mámivý? Nebo je to pšenice? Která z bylin je ta, se kterou já dnes dopoledne se identifikuji, stotožňuji. Protože to bude mít obrovský vliv na to, co prožijí dnes i na dnešní bohoslužbě, co prožijí u umývání nohou. To bude mít obrovský vliv na to, když budu přijímat chléb i víno. A bude to mít obrovský vliv na to, jak budu jednat s naším bližním, se svým bližním i s tím, který je mi nablízku. Všimněte si, že Pán Bůh nedává více možností, když chce, aby se lidé ztotožnili. Ale vždycky říká jedno nebo druhé. Jílek nebo pšenice. Široká cesta nebo úzká cesta. Strom, který je dobrý, a strom, který je planý. Která z bylin, z rostlin, z cest je právě dnes ta tvoje? Amen. Buď nás, nakloň sa k nám, počuj náš proziev hlas. Voláme na teba v súženia čas, vypočuj Pane nás. Odpusti naše viny, odpustiť rád, že sme zbudili po cestách zlých, že sme chodili. Odpust nám, Pane náš, a tvár svoju sa k nám, počuj náš proziev hlas. Voláme na teba v súženia čas, vypočuj Pane nás. A tvár svoju neskrývaj, nezapuď nás. Kloň sa k nám, počuj náš proziev hlas. Voláme na teba v súženia čas, vypočuj.